ten táta měl do 80 let na vesnici, která se jmenovala Kbely, symfonický orchestr. Tam se sjížděli, já si pamatuju, přijeli s basou a přivázanou na kole nebo velkým bubnem v mrazu. Táta musel nejdřív roztát grogem. No a potom hráli takový předéry operetní, ale tak nebylo to nic moc. Mě vůbec muzika nezajímala. Já jsem, jak jsem řekl, hrál od žáků fotbal až do Ano. ligy. Kadle, pamatuj si, vybral jsi si výborný nástroj, protože na basu můžeš hrát, dokud udržíš prd. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show. Mým dnešním velmi vzácným hostem je vynikající hudební skladatel, zpěvák, baskytarista a podnikatel Karel Wagner. Hezký den, pane Wagnere. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den, ahoj. Já se zeptám hned první otázkou. Vy jste se narodil v Praze, je to tak? No, to byla Víska, která jsme na Kbeli. Počkejte, teď to je to Praha 9, tam je letiště, ano. Tam sloužil můj táta. Aha. To byl námořník, přímý účastník z pohřby Boce Kotorský. Aha. On byl ročník 1895. Hmm. A protože ho tam předělali na odborníka na centrování vrtulí hydroplánu, tak okamžitě, když se vrátil ze strašlivého vězení, kde byli zavřený, kde za velmi dramatických okolností se dostali na svobodu, tak nastoupil ke 4. pluku leteckému ve Kbelích. Tam si našel mámu, měl s ní 4 kluky a byl nejmladší. Yeah. A tam odsaď byl dokonce delegovaný. Já mám jako relikvii rozkaz přísně tajné důvěrné. Armádní generál Cyril Langer. Rozkaz štábní jednotnosti Josef Wagner. Od 4.30 do 5.00 Česná stráž u katafalku TG Masaryka. Aha. To mám jako památku. A tam, takhle já jsem vyrůstal ve Kbelích. Byl tam výborný fotbal, tam se, my jsme kopali jako kluci Rostenskou ligu a na škváře tam byla dokonce, je to neuvěřitelný, tak tam jsme kopali druhou ligu. No. A už i rodiče, někdo z nich byl hudebně nadaný, nebo po kom jste zdědil tady to hudební nadání? Tak nebyli to žádný profici. Já jsem nepoznal babičku, dědečka mýho, který byli z Rostoru u Křivoklátu. Tak tam se říká, že můj strýček byl regent z chory. Moje maminka nádherně zpívala. Zpívala dokonce v amatérské operetě. Tam se hrál jako polská krev. Já si myslím, že tam byl hudební život v Kbelích naprosto neuvěřitelný, protože já vím, o co go, protože ty branži jsem. Ano. Ten táta měl do 80 let na vesnici, která se jmenovala Kbely, symfonický orchestr. Tam se sjížděli, já si pamatuju, přijeli s basou a přivázanou na kole nebo velkým bubnem v mrazu. Táta musel nejdřív roztát grogem. No a potom hráli takový předéry operetní, ale tak nebylo to nic moc, ale vždycky, když byly takový ty potom oslavy nějaký MDŽ, tak já jsem vždycky bral posily z konzervatoře za 50 korun. To byly velký peníze. Já to vůbec nevím, kde na to ten táta bral. Neměl žádný dotace. Tak jsem vždycky bral třeba na houboj nebo na fagot. Takový ty nástroje, které byly méně frekventované, nebo kamarádku na harfu. Hned jsem to taky zneužil samozřejmě. A sám jsem hrál taky na basu a tam to potom vypadalo hezky. A když potom táta odešel si sednout na obláček, tak to samozřejmě, že to vždycky musí být nějaký blbec, který to celý táhne, no tak ten orchestr zanik. Ale existoval několik let a do dneška a do konce života v tomhle tom budu toho tátu obdivovat. A vy jste začal vlastně hrát až někdy na vojně, je to tak? Mě vůbec muzika nezajímala. Já jsem,
jak jsem řekl, hrál od žáků fotbal až do ligy. Jsme třeba jako dorost k Bel měli v tabulce Spartu, dvoje Budějovice, dvoji Plzeň. Prostě to byla liga, to byla dorostenská liga. Ten fotbal tam převažoval u vás. A jako jen tak z legrace jsem skákal, tam byl takový atletický nadšenec, jmenoval se Šedivý. A ten dával nám dohromady jako atletiku a já jsem tam skákal jen tak, že mě to bylo o tyči. A najednou přijel guru z Rudé hvězdy Praha, jmenoval se, říkali mu otec Jandera, jezdil všude na kole. A přijel na kole a dal mi lano a já jsem začal skákat za Rudou hvězdu a s tím fotbalem jsem skončil. Potom jsem pokračoval až v Amfoře. Ale dokonce jsem je reprezentoval a těsně pamatuju si, že přesně jsem vyučený nástrojář. A těsně před nominací proti NDR se mi dostala ruka do rámové pily. Byla taková pila na železo, která prostě při každém hydraulická dokonce, která každým hupem jde níž a řeze železo. A mně se tam dostala ruka a mám děsivou jizvu na ruce. No a tím jsem prostě s vrcholovým sportem skončil a někdo si všiml na ty vojenské zprávy, bylo mu divný, že nejsem ve sportovní rotě, tak mě dali do speciální zabijácké roty, která cvičila, to byla Vysočany u Bory u Tachova, a to byla speciálně vycvičená rota na ochranu a obranu muničních skladů. Takže do dneška bych vás naprosto bez problému uměl uškrtit strunou. Kterou byste vytrhl ze svého kontrabasu. A protože to nevím, ale uměl bych to. A tam se mi naštěstí všim takový kapitán, do dneska si vzpomenu, byl takový starší pan, měl se Southpier. A já jsem vlastně po něm, jako ona mě přenes poznal, že může, a přenes na mě veškerou zodpovědnost. A já jsem vlastně dělal velitele muničního skladu, kde byly třeba rakety. To, kdyby Plzeňáci věděli, a to bylo na zámku Kozel ve Šťálavech, tak se z ty Plzně odstěhovali. Ale zajímavé bylo, že kdybych byl ztratil třeba raketu, tak by se to nějak ukecalo. Ale kdybych Southpierovi nepřivez pro králíky zbytky z kuchyně, tak mi dal prostě 14 dní na tvrdo. Tak já jsem to respektoval. Ano. A ještě jsem měl takovou fintu, že jsem tam měl holku. Tak to já vždycky ráno jsem si počkal, on bydlel pod lesem dole pod tím muničákem. A já jsem si počkal, až pro něj kluci přijedou, s těma jsem to měl domluvený, ve třeskou on nastoupil, já jsem naskočil z lesa, jsem se pověsil vzadu za tu ve třesku. A vyjel jsem nahoru, ta ve třeska zastavila, já jsem to oběh, než vystoupil, byl starší pán, vystoupila, já už jsem tam stál, soudruhu kapitáne, a hlásím, že za vaši nepřítomnosti se v posádce nic zvláštního nestalo. Ach jo, i vy jeden, jste byl rebel. Takže na něj s láskou vzpomínám, ale tam už jsem začal cvičit na kontrabas. Jak se vám tam dostal do ruky? No ne, no tak já jsem jsem měl k němu vztah. Dokonce jsem hrál s nějakou kapelou na čajích, ale moc jsem na to neuměl. Já jsem poprvně na to šáhnul, když jsem se učil nástrojem Mladý Boleslavy. Tak tam přijel Brom a tam hrál basista, který mě okouzl, co jsem ještě nevěděl, že potom se do toho nějak všeho dostanu, protože jsem s Pilarovou hrál. To byl bývalý manžel Evy Pilarové, který se shodou okolností jmenoval Pilar. Ano.
A ten mě tam tak okouzl, že jsem okamžitě jel domů pro basu. To už byla zadělaná od holubu na půdě, jsem to utřel a vrátil jsem se zpátky a chodil jsem k takovému vojenskému kapelníkovi, starému pánovi, který mě to naučil, takže jsem se potom první rok na konzervatoři musel všechno odnaučovat. Mm-hmm. Ale řekl mi neskutečnou větu, na kterou myslím celý život a možná, že ji budu říkat i mladým basistům. Mm-hmm. On říkal vždycky, Karle, pamatuj si, vybral jsi si výborný nástroj, protože na basu můžeš hrát, dokud udržíš prd. A když ho neudržíš, tak si prdneš a budeš hrát dál. A já jsem potom doopravdy na konzervatoři musel tohleto všechno se odnaučovat. Mm-hmm. A na konzervatoři, jako vojáka, mě učil jeden pán v Plzni. Já když si šel 3 kilometry na lokálku, když byl čas, tak jsem si tam zdřímnul po cestě vedle basy v mechu a kapradí. Tam to všechno vonělo lesem. Sešel jsem na lokálku, jel jsem do Plzně a tam mě pán připravoval na konzervatoř. A za ním, já už jsem tam totiž začal, naši už mě nemohli dávat žádný peníze, byli starý. Tak já jsem tam začal znovu skákat v botyči. To byla nějaká druhá liga, tam to už bylo. To jsem ani moc netrénoval, jen tak trošku. Ale dostával jsem kalorný, takže a dělal jsem vychovatele klukům, pokryvačům a zedníkům, to byly státní pracovní zálohy, se tomu říkalo. Já dělal sportovní instruktora a vždycky, když jsem přišel třeba po tréninku, na basu musíte mít úplně volný zápěstí. Mm-hmm. A my jsme si museli na tyč bandážovat, že, aby naopak pevný. No a když jsem přišel třeba po tréninku na hodinu, a než jsem se rozehrál a to, tak za tím panem profesorem byl takový 10letý smrad. A ten na mě dělal, neumí, kejš, neumí. A když se táta otočil, tak si můj napal smycem přes palici. A ubělo mnoho let, minimálně 20. A já jsem přišel k zubaři, což byla moje nádherná kamarádka. Do dneška je, už je to starší dáma, tenkrát byla nádherná. A tam byl takový vlasáč, který se takhle třeba strachy. Doopravdy srap šílený. A já jsem říkal, prosím vás, nebojte se, to je moje kamarádka. Ta má krásný oči, má krásnou bystu, má krásné ruce. Nevím, jestli jsem řekl, možná bystu jsem tak říkal nějak jinak. Tak si něco z toho vyberte, koukejte na to a bude vás to méně bolet. A on říkal, no tak já vám řeknu, když jste mi tak krásně poradil, že když jsem byl malý, tak jste mi to smycem přes hlavu. Já se jmenuji Lubomír Brabec. Tak jsme se s Lubošem zkamarádili, natočili jsme 7 desek, který se prodával velmi dobře. Tenkrát, protože jsem měl gramofonovou firmu Multisonic a dodneška jsme obrovský kamarádi. A Multisonic ještě pořád funguje? Multisonic funguje, já jsem neprodal firmu, ale akcie. Ano. A Ondřej Žižka, který vlastní Fermátu, tak vůbec neříkal, no neexistuje Multisonic, to je úžasná firma, to je pořád tvoje firma. A já si to všechno budu hlídat, ale pořád si říkám, Karle, to je tvoje, protože tam je na 850 úžasných projektů vážné hudby. Mluvení o Slovansku, všechny ty Donutilové a slovanský tance a to jsem právě se chtěla zvat, kolik jste natočil nebo kolik vydala tato firma. 850, přibližně 850 titulů, který se prodávali velmi. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Já si myslím, že Hanka pro mě byla
dárek od Pána Boha. Hmm. Já za to hrozně moc děkuju a prožil jsem si, jak říkám, krásný život v blbý době. Měli jsme se u rádia, u rozhlasu a tam přišla taková holčička krásná, mám měla zpět, měla na remínku takový zelený šat. Já říkám, kluci, já mám 38, jestli řekněte pojď, tak pojedu, ale mi hrozně blbě. No, tak jsme řekli, tak ne. No. Tak. A jeli jsme sami a to byla Hanka. A já jsem měl v kapse smlouvu James Lastem a s Max Gregorem. To byly dvě slavné kapely. A já jsem si myslel, oni mě jako nepustěj. Dal jsem to na Prago koncert. A na ulici jsem potkal Josefa Vobru. Já si myslím, že jí se nahoře po mně stejská. A mě se po ní stejská strašně. Sledujete Petra Show. Karle, můžu se zeptat, samozřejmě zabrousíme na Hanku. Vy jste mi dones takový krásný dáreček. Tady to vlastně DVDčko z koncertu z roku 1999 z Pražské Lucerny, kde vás Hanička drží v náručích a takhle si vás tady krásně nese. Můžu se zeptat jako žena, jak to bylo tedy vlastně v tom reálném životě mezi váma? Měl jste ten pocit, že vás Hanka takhle nosí, anebo vy jste s Hankou držel basu? No, my jsme byli, co se týče vztahu, tak to bylo absolutně, ona dělala pro mě a pro ní. My jsme se dělali navzájem. Já si myslím, že Hanka pro mě byla dárek od Pána Boha. Já za to hrozně moc děkuju a prožil jsem si, jak říkám, krásný život v blbý době, ale ta Hanka pro mě byla něco neskutečného. A nesu to pořád hrozně špatně. My jsme spolu byli vlastně, znali jsme se 50 let a to těžko můžete vymazat. Ano. Vzpomenete si na úplně první setkání mezi váma dvouma? To si vzpomenu. Já jsem se tenkrát nějak vrátil. Já jsem byl v americkém muzikálu Hair. Ano. A vrátil jsem se a s kapelou z konzervatoře jsem měl jen jako záskok na takový vystoupení na plzeňský pivní slavnosti. Měli jsme se u rádia, u rozhlasu a tam přišla taková holčička krásná, mám měla zpět, měla na remínku takový zelený šat. Já říkám, kluci, já mám 38, jestli řekněte pojď, tak pojedu, ale mi hrozně blbě. No, tak jsme řekli, tak ne. No. Tak a jeli jsme sami a to byla Hanka. To byla no a já jsem je potom potkával různě. Ten osud nás pořád nějak, aniž bychom věděli a tušili, tak potom jsem hrál krátce, to byla kapela Sodoma Gomora, tam zpíval, to byla vynikající kapela, to celý měl pod křídly Vašek Zahradník, což byl potom dirigent orchestru Československé televize. A to byla parta vynikajících muzikantů a zpívala tam Hanka, Štědron a Sodoma. Mělo se to Sodoma Gomora. No a potom tak dostal jsem se, když jsem se vrátil právě z toho Heru, tak jsem šel po ulici a jsem měl v kapse, to je docela zajímavý, to jsem možná nikdy neřekl. A když jsem se vrátil z Heru, tak jsem měl dvě smlouvy v kapse, ale protože to byl ten rok 70 a to, tak oni vlastně moc ven nepouštěli Prago koncert, ale kontroly, kdo emigroval a kdo ne. Ano. Tak to svolávali a já jsem měl v kapse smlouvu James Lastem a s Max Gregorem. To byly dvě slavné kapely. A já jsem si myslel, oni mě jako nepustěj. Dal jsem to na Prago koncert. A na ulici jsem potkal Josefa Vobru, což byl
dirigent a šéf tanečního orchestru Československého rozhlasu, na ulici mě potkal, dal mě vějíčku, že dává dohromady posádce se Žderem Vaštou kapelu a že chce vrátit Pilarový Slavíka. A že se s ním vsadil, že se mu to povede. A dal mi vějíčku, že do té kapely jde na kytaru můj kamarád Jirka Lohoda, tenkrát hrál s Juventusem. To byly tři kapely, Olympic, Mephisto, Juventus. Já jsem byl v tom éru s Mephistem, tak jsem říkal, tak jestli Jirka, tak jsem tam šel. A Jirka, teď se to budou, na piano tam v začátku byl Jardou Hlíř. A já jsem potom teda hrál s tím Jirkou, jak u Obruby v tom Točeru, tak u Karla Vlacha, protože to byl člověk, Karel Vlach miloval tohle Jirku, ten ho měl jako syna, takže my jsme jezdili, třeba dopoledne jsme celý točili v rozhlase a odpoledne jsme měli na dva koncerty s Vlachem do Brna, tak jsme třebali týden, jsme absolutně vycucaný. A na to mám jednu vzpomínku, že my jsme tak unavený, že jsem musel ale absolvovat domluvu s kamarádama ze třídy z konzervatoře, protože jsme to příště třeba potřebovali i my, že zaskočíme, když ten zrovna nemůže. Takže já hrál ve všech divadlech, v Karlíně, v Národním. Taky jsme hráli u Šmelhausu, to byl Bauer. A dneska, co dneska? Bar, ne, to já musel kamkoliv. No jasně. A pamatuju, že jsem jednou hrál u Nováku nějakým artistům. Přijel jsem od někoho a byl jsem unavený. A než jsem viděl tršátko. Co říkal, že tady někdo ztratil tršátko. A to bylo moje, protože se usnul a to tršátko mi vypadlo z ruky. No tak a tam potom s tou Pilarovou, když dostala toho Slavíka, tak Obruba šel od toho. A to byla vlastně moje první kapela. Tahle tak, když s tím Jirkou Vítěhádl potom byl na piano, to byla vynikající kapela. A tam v první půlce už zase zpívala s manželem Pilarový, Mirkem Majerem. Ano. Tak tam zpívala Hanka Zagorová. Karle, kdybyste měl teďko na závěr našeho rozhovoru říct něco, co byste třeba chtěl ještě vzkázat Haničce, co jste jí třeba nestihl říct, když jste se dozvěděl, že zemřela. Bylo by to něco? Bylo by to jaká věta? A my jsme si řekli všechno. Vy jste si řekli všechno. Já si myslím, že jí se nahoře po mně stejská a mně se po ní stejská strašně. Takže já jsem věřící, ale by náhodou si ty naše dušičky doopravdy. Já někde to tam doopravdy. Se tam odsaď nikdo nevrátil. Nikdo nevíme, co nás čeká, ale kdyby to dopadlo tak, že bychom se zase mohli pohladit a podat si ruku, tak to by se mi moc líbilo. Karle, já vám moc děkuju za rozhovor s váma. Bylo to velice, velice krásný. Mohli bychom mluvit hodiny, protože ten váš příběh je nádherný, dlouhý a vy jste neskutečně vitální člověk. Přeju vám hodně zdraví. Držte se a těším se, že se třeba ještě spolu uvidíme. Děkuju, já vám moc přeju, ať vám furt funguje laser. Děkuju. Karel Wagner.